nepřítele, palbu zahajoval na povel velitele, zahajoval palbu buď samopálné a nyní můžete sledovat, že všechny zbraně směřují na tu jednu jedinou příjezdovou komunikaci. To samozřejmě je problém, protože pokud útočící jednotky se nemají kde rozvinout, což je tento případ, tak musí útočit čelně a čelní útoky vždycky znamenaly enormní ztráty. Dopředu je vysunut sovětský tank T-34 85. Jednalo se o standardní střední tank Rudé armády. Od roku 1944 byl vyráběn v této variantě s tím delším 85 mm kanonem. Němci se snaží tank minimálně zneškodnit, pálí na jeho pojezd, protože ty protitankové kanóny ráže 3,7 cm nebyly schopny uškodit jeho pancíři a proto se snaží tento tank zhýbit. Tím pádem sice tank nemůže jet, ale může i nadále střílet, takže budou se určitě snažit ten tank zcela vyřadit z boje. A to se dělo, jak už jsem řekl, buď magnetickou kumulativní náloží, teď tam vidíme vojáky, kteří se dostat do blízkosti toho tanku a vyřadit ho právě tady to vyřazení. Nevýhodou tanku samozřejmě bylo, pokud postupoval sám bez doprovodné pěchoty, tak se často dostával obětí tady těchto tanků, jak Němci říkali. Jinak pokud postupoval chráněn pěchotou, tak ten tankoborník v podstatě sebevrat. Nebylo možné tu nálož takhle zblízka na ten tank přiložit. Tank se zaměřuje na protitankový kanon, který je po vaší levé straně na tom svahu. Využívá pochopitelně, nebo může využívat v palbě nejenom ten kanon, ale samozřejmě je vyzbrojen i dvě granaty. Tak to byla ta šlupka, na mě dokonce něco spadlo, nevím odkud.